Ahoj, dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na další novou hokejovou sérii. A to sice UD Series 1. Minulý týden byl na nové edice velmi plodný, co se týče světa sběratelských karet a tak. Protože vyšla nová edice taky Magicovská na standard, Brothers War a samozřejmě i Pokémon Silver Tempest, která je poslední z řady Sword and Shield. Takže ty si taky pak každopádně otevřem. Ale dneska teda zas nějaký ten hokej. Čekal jsem teda, že klasicky vyjdou ještě OPší před Apex Series, ale na OPší posunuli až někam na březen, jsem koukal nebo tak nějak. Takže ty vyjdou asi až díl. Každopádně klasika, tady to hledáme. Samozřejmě ty nejlepší Young Guns, který je 6 v každém boxu. Jak to tak bývá, to je doby CI pack. V každém balíčku najdeme insert nebo paralelní kartu. Na obrázku, na obalu opět McNavid. Tam bývá docela často. Teď na těch krabičkách od Apergiku. Ale na těch series, ty. Každopádně. Mě samozřejmě nejvíc zajímá Lukáš dostal na Jangani. Základní verzi už. Ale vytáh Martin Čupina Bliku v Top Pod Collectors, takže bych tady mohl vytáhnout nějakou lepší. Každopádně ten design těch řadovek je kapku jiný, než tomu bývalo. Připomíná mi to kapku Fleer Ultra 90. 4, myslím. A začínáme. Brady Skay. Skyline. A nevím, kliká ta karta, je ten insect, ale asi čtvrtá, to vypadá. A tady William Carrier. Brad Hayton. Warren Fiegel. Švečníkov, Pediskej, Stuart Skinner, Anton Stolarz. A tady máme Younganu, Matias Macelli z Arizony. Tak tady se upřímně přiznám, že vůbec netuším. Jestli ten týpek hraje nebo ne. Celý Kozín, Jesper Brett. Ten zatím vede, myslím, bodování Devils furt. Devils teďko jde už nulu 10 zápasů v řadě výhry. Neuvěřitelně se rozjeli. Každopádně s Karem Storontem, nebo hraju s Torontem, tak jsem zvědavý, že Toronto se po vlažném začátku už taky kapku rozjelo. William Nylander, Jamie Drysdale, zatímco Anaheim, ten zatím nevyhrál 16 zápasů ani nulu. Základní hrací dobře. Teda základní hrací době. Viktor Arvidsson. Samuel Girardi. A tady máme Karla Vejmelku. A to není French. To kdo je French? Aby by tady nebyl žádný. Podkozin. Podkozin je French verze. Škoda, že to nebyl ten Vejmelka.
Dám něco blížtí. Jan Barbašev. Konor Helibak. Drigger. Igor Šeštěkin. Ryan Donato. Roman Josi. Casey Middlestead. A... Debut Dates. Seth Jarvis. Z Caroliny. Krát jsem si ale nepřipravil slídy, jo. A karty budou stejně asi některý ještě do skenru, takže... To za stolik nevedí, tady máme klíkatku. Craig Smith. Ben Simmons, Mark Stone. Trevor Moore, Milan Lučič, Kevin Hayes. Lawson Cruz a číslo 160, znamená někdo z Anaheimu asi. Colton Prajako. Prajko teda. Na klíkace. Ilja Sorokin. Brandon Saad. Tim Štycle. A za ním Tim Štycle. Zajímavý. Dvě řadovky za sebou. Úplně stejný. Moon Jenner. Joe Farabík. Garrett Hathaway. A další hangana. Mark Kastelic z Otavy. Tak on to asi je různě, teda. Ten insect. Protože tady máme kanvasku. Tanner Činot. Z Nashville. Jim Elciak, Charlie Coyle, Checklist, Cheat Mazin, Doughty, Eichel, Clayton Keller. Dylan Larkin, Victor Hedman, Tristan Cherry, Tanner Pearson, Kahira, Martin Čas, ten taky zatím rozjel sezónu hodně dobře, Daniel Nurse a Tom Fowler, Defense Mechanism, tak to mám taky z breaku. Takže karta, jako všechny ostatní, bude k nabídce na absolutu. Víte, Kvaněček. Tě ve špatném týmu. Draz Johnson, Quinn Hughes. Jakob Silverberg. Dante Fabro, Weger. Connor Brown a Jonathan Hilbrido. Ještě ve starým týmu na Superstar. Ryan Sutter. John Merrill. Další Jungan tady máme. Pavel Francouz na řadovce. Nick Schmaltz. Timo Meyer. Johansen a třetí Jangana je Nathan Smith 5 Arizona. Tak úplně nejsou na ty Jangany, který se člověk tahá. Henry Yukihiro, Sean Durzi, Oliver Killington, Texier, Jesper Fast, Gallagher,
On je Miláno, ten už není, mu taky není chudák. Portrét Winnipeg Jets Kyle Connor. Portrét je to. Osobně vůbec nelíbí třeba jako ty karty. Akorát je to někdy lepší, někdy horší ten design. Viktor Olsson. Clay Ehlers, Anthony Beavier. A tady máme Attention, Alexander Barkov. Gloria, Carter Hart, Troy Terry, Adam Pelech a Sean Couturier. Troy Terry zatím si docela drží ten svůj výkon z loňské sezóny, se týče bodů. Erik Karlsson, ten vzpomíná na starou formu. Je teď výborně. Lukas Raymond, Cousins. Karlsson, Mariner, Danault a další kanvaska a zase Hubrido. Jonathan. Luka Buxu za náma. Igor Sarangovič, jako brána chudák. Na léčení Landeskog. Jonathan Toews. Lafreniere, Liberonek. Hagel, Stepanjangana. Je Jake Christiansen. Pro Columbus. Taková dost pokousaná nahoře. Brennan Point, Heiskanen, TJ Oshie. Konečně máme Draslerku taky. Jake Gensel, Ovečkin, Nico Hischier a Draslerka. Matty Beniers. Tak to bychom chtěli spíš na Jangani asi. Ale Draslerka asi taky neurazí. Ty Draslerky. Podle mě nejhezčí inserty za poslední roky, co vymysleli v uvěstí, si neřekli. To s těma insertama docela bídný. Wenberg, Joe Eriksson Ek, Mario Ferraro, Nils Höglander, Drake Batterson, Jason Robertson, Karl Pettersen. Tady máme něco pro Devils, Rocky Retrospective, Dawson Mercer. Ten taky hraje docela dobře. Jako celý Devils, jakoby vypadá to, že si to začíná sedat, konečně tam to mládí. Stephenson, Zucker, Lundell. Brock Nelson, Bellinger, D'Angelo, Kerfoot a tady máme zase nějaký debut date asi. A je to Mason McTavish. A tak to je super, protože myslím, že Martin mi v tom breaku vytáhne na této kartě Zegrase. Takže McTavish ještě nemám. Tady máme Patu Gans, Jake Evans, Adam Henrik, Karl Oposo, Karl Connor, Newhook, Morgan Baron, Anton Forsberg a Noah Cates z Philadelphia. Takže strany to plouder, takže bohužel, nebo trafoly. Můžu se nechat mluvit. Pír.
Luke Dubois, Josh Bailey, Kapo Karkoen, Alex Nedeljkovic, Colton Parayko, Alex Touch, Comper, Ryan Reeves a Kanvaska, Pierre Luc Dubois. No a poslední šest balíčků. Connor na řadovce. Alex de Brinket. Nico Dolfs. JT Miller. Drow. Kasper Kapanen. Taro Topoli. Nico Dolfs. Co mě mrzí, to zranění Briniera. Šel jsem se na nějaký karty Briniera. Za Devils, ale bohužel to nevypadá. A Defense Mechanism. Rasmus Andersson. Calgary. Elvis Merzlinský. Jake Allen. Brett Marchand. Boston taky válí teď. To je útočná čtyřice. Krytí Bergeron, Marchand a Pastrňák, ten je neuvěřitelný, Morgan Riley, Fowler, Binnington, Superstars, Honor Roll, Morgan Riley. No, jestli je zrovna Morgan Riley nějaká za Superstar. A tady máme poslední Young Gun. Connor Murphy, Hoffman, Tippett, Anderson, McCann, Jacob Truba, Linus Ulmark a poslední Jack McBay. Takže tady máme box plný Arizony. Siangany z Arizony. To chceš boxu. Taček Demko. Já Theodore, Anthony Cirelli, Mason Marshmint, Oscar Lindbom, Yamamoto, ten Zub a Austin Matthews na portrétu. Sean Kuraly, Daniel Sprong, Matt Gretzlick a další roky retrospektiv je Seth Jarvis. Caulfield, Drow, Jesse Saros a Zachwerenský, no a poslední balíček. Checklist, tak Myers, Hartman, Matheson a poslední kanvaska je William Nylander. Andrew McGee Payne, Severson a Pius Sutter. Takže jo, to byla U201. Bohužel. Se nám teda Young Guny, dalo by se říct, nepovedli vůbec. Vlastně z insertů do sbírky se povedl jenom ten Mason McTavish na debut dates. Jinak to je nějaký golmani teda samozřejmě. Ale zbytek již brzy na vašem absolutu. Drazlerka, aspoň Matthew Bernice, no. Po něco. Každopádně to je pro dnešní video vše. Sbírejte s láskou a mějte se krásně a ahoj.